I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. A my jsme zvědavě, co na to tribuna. Bude tribuna bouřit? Yeah.
Zvítězili, nevážili cestu zbytečně a to je skvělá práce.
kolega Formanová, Antonín Morálek, to jsou ti, kteří předávají. A kdo je vítězem? Malá Tajenka, kdo je vítězem? Dnes tady běhali jako střely. Měli na sobě zelená trička. A jsou z Jilemnice. Takže Jilemnická škola vítězí. Čas 1:56.94. Fantastické výkony těchto štafet. Můžeme vám říct, my jsme se dívali tady s činovníky závodu na dnešní výsledky. Všechny školy, které tady dneska běžely, zaznamenaly významné zlepšení proti krajským finále. Pouze jediná škola měla konečný čas přes 9 minut, jinak všechny školy pod 9 a některé výkony jsou úplně úžasné. Vyrovnané, úplně na vteřiny. Fantastické. Takže teď to máme tak. Jilemnice, Poruba, Campanus. To jsou tři... jdeme! Mává, křičím, já sám, dobrý, super. Ten strhující souboj o první a druhé místo v tom závěrečném závodě na 8x200 metrů. Nakonec těsně prohrála, ale celkově to znamená druhé místo v soutěži 8x200 metrů. Základní škola Jilemnice, 4:20.99. Jilemnice druhá. No a kdo teda vyhrál štafetu 8x200? Zamáváme fotografovi, jak máme krásný fotky na webovkách. Super. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends. Všechno předat, navěšet na krk. Základní škola Campanus vítěz pražského kola dnes těžce bojovali se soupeři, kteří už tuší, že budou také na bedně. Nakonec krásné třetí místo, bronzová medaile. Medaile na krku předává Lída, David Bor, a tík tam asistuje neustále samozřejmě.
Super! Už se trochu ochladilo, ale jenom málo. Zkusíme třikrát, protože to bude úplně super. Takže 3, 2, 1. To je výborný, že tady vydržíte v tom vedru. Nám teda taky nemůžou nachlat, no. Kdo to je? Kdo to je? Proč vás tam chodíte? Vůbec nic nevíte? Nebo víte? Druhé místo, čas, 8:29:03. Do chodů říct Krkonoš, to znamená co? Jelenče! Vítězové celostátního finále jsou z Poruby. Pardon, zapomněli jsme na Snělku. Takže Snělka pro vítěze. Dáme foto ještě v oranžovej. A teď pozor, velký pohár se blíží do Poruby. Jo! Poruba má pohár, šáhněte si na něj.